Hezký den, vítám vás u dalšího ze série rozhovorů na Kafe S. Dnešním hostem je amerikanista dr. Jan Beneš z katedry anglistiky a amerikanistiky Ostravské univerzity. Honzo, ahoj. Ahoj a děkuji za pozvání. Američané půjdou za několik týdnů volit prezidenta. A přestože o každých volbách se říká, že jsou zlomové a zásadní, tak u těchto voleb se přeci jen zdá, že budou poněkud víc zásadnější. I někteří poměrně umírnění komentátoři totiž říkají, že v sázce je samotná americká demokracie. Ta předvolební kampaň se navíc odehrává v čase, kdy Ameriku sužují požáry, koronavirová pandemie zde dosahuje největších rozměrů, co do počtu nakažených, tak úmrtí. A země navíc v důsledku toho upadla do ekonomické recese. Navíc v ulicích nepřestávají tisíce lidí protestovat proti institucionálnímu rasismu a policejní brutalitě. To vydá hned na několik konverzačních kartiček pro rozhovor s amerikanistou, který se navíc specializuje na černošskou literaturu, historii a kulturu. Takže pojďme to vzít od začátku a pojďme se pobavit o tom, proč vlastně 100 000 lidí protestuje už několik měsíců a co vlastně stojí na počátku tady toho hnutí Black Lives Matter a co je všechno zatím. Asi víme, že hnutí Black Lives Matter nevzniklo jenom na základě květnového zabití George Floyda, že ty problémy budou dalekosáhlejší, budou sahat mnohem dále do historie. Honzo, mohl by si nastínit, co Black Lives Matter vedlo k těm protestům a co se vlastně černošské populaci v Americe nelíbí a co by chtěli změnit? Black Lives Matter jako heslo a pak jako posledně nakonec i organizace vzniklo v roce 2013, poté co vyšel rozsudek v případu vraždy Trayvona Martina na Floridě a potom postupně vlastně se nabalilo na ty další protesty, případně teda vraždy v rukou policistů, ať už to bylo ve Fergusonu nebo v New Yorku Michael Brown, v Ohiu a v Baltimoru, no a v poslední řadě to byla samozřejmě, to byl Minneapolis, teďka ještě Kenosha ve Wisconsinu, teď nově ještě město v Pensylvánii, Lancaster. Tento týden nebo tento víkend vlastně vyšli lidé do ulic. Celkově je to reakce na dlouhodobou situaci, řekněme neutěšenou situaci Afroameričanů v USA. A není to jenom policejní brutalita, je to obzvlášť letos samozřejmě, je to ještě zintenzivněné tím, že pandemie koronaviru tak nějak pomohla v uvozovkách nebo spíš vyzdvihla ty dlouhodobé problémy, především v těch getech, v těch vyloučených oblastech těch velkých amerických měst, což je dlouhodobá nezaměstnanost, nedostatečné služby, nedostatečná infrastruktura v těch getech. A zároveň je to masové uvězňování, které souvisí i s tou policejní brutalitou a vůbec chováním policistů tady v těch vyloučených oblastech, především tedy, kde žije afroamerická populace, případně další etnické minority. No a toto není jako kdyby žádný nový fenomén, možná je nám více na očích skrz sociální média tím, že dneska můžeme sdílet prostě videa z telefonu. Velmi rychle se to šíří internetem a ta reakce je řekněme o to intenzivnější. A celkově samozřejmě, jak jsem zmínil, ta geta, to je prostě dlouhodobý problém, který my jako můžeme sledovat od začátku 20. století, kdy probíhá takzvaná velká migrace v USA, kdy se ve 3 postupných vlnách obrovská část afroamerické populace, velmi chudé afroamerické populace z jihu přesouvá do ostatních částí Spojených států, především do těch industriálních metropolí. Tam jdou za prací, protože i když tam budou mít i když tam nebudou mít o moc lepší životní podmínky, tak ale budou dostávat víc peněz za tu práci a rozhodně jim tam nehrozí jim tam honby Ku Klux Klanem v polích, lynčování, nějaká politická represe a ty nejhorší formy rasismu, které známe z jihu.
No ale ve stejnou dobu, kdy oni se tam stěhují, tak nastává samozřejmě jakási reakce toho běloruského obyvatelstva, které na ten příliv není přichystáno. A není rozhodně ochotno sdílet ty životní prostory nebo to město s obrovským přívalem prostě Černochů. A nejsou to vlastně jenom Černoši. I v té době vidíme, že je velký příval i třeba Čechů, třeba do Chicaga a vůbec na ten středozápad a jiných migrantů. Takže obecně je to problém. No ale u těch Černochů, u Židů, Italů a dalších se ukazuje, že to běloruské obyvatelstvo tady v těch městech začíná prostě se dohodnou v různých ulicích nebo v rámci města, v rámci čtvrtí, se dohodnou a začnou do smluv včleňovat takzvané racial covenants, to znamená dodatky smluv, které říkají, že tato budova nebo vůbec celá ta čtvrť, že nesmí být pronajmutá nikomu z těch etnických minorit, které jsem vyjmenoval. To platí v několika městech, postupně vlastně, čím úspěšnější tady tyhle techniky jsou, tak tím více se rozrůstají do těch dalších měst. No a následně, a trvá nějakou dobu, asi až do 40. let, než ty racial covenants nejvyšší soud v USA zakáže. Zároveň ale v té době, už pak ve 30. letech během velké hospodářské krize, přichází federální vláda s balíčkem, který my známe jako New Deal. Tam je spousta různých iniciativ, programů, které mají pomoci obyvatelstvu v té hospodářské krizi. A jedním z těch programů je program na poskytování nízkoúrokových hypoték pro obyvatelstvo. Akorát, že ty hypotéky se dávají lidem nebo je lidé získávají na základě toho, v které části města žijí. A tady vlastně vidíme počátky fenoménu, který se jmenuje redlining, to znamená, že vlastně části města, které jsou ty nejvíc nevyhovující pro nějaké další zvelebení a vůbec tím pádem pro nějakou investici ve formě hypoték do nemovitostí, tak tou červenou barvou jsou označené a vyznačené především ty oblasti, do kterých byli vlastně postupně odsunuti ti Černoši, případně i ty další minority, ale zejména teda Afroameričané. No a vlastně ten redlining ve spoluhře s těmi racial covenants postupně vytváří ta geta. Už v roce 1940 existuje studie afroamerických sociologů, která se jmenuje Černá metropole, The Black Metropolis, a která pojednává o životě v Chicagu. Jaké to je vlastně žít v tom getu. Je to velmi jako detailní studie, zhruba 1500 stran má. No a vlastně tady ten redlining, on funguje do nějakých 60. let a i když v roce 1968 prochází jeden z těch stěžejních zákonů občanskoprávních, Federal Housing Act, tak od těch 60. let se toho moc nemění. A ta geta už vlastně jsou zakonzervovaná, jak si v těch městech pomáhají jim také jako výstavba infrastruktury ve smyslu třeba dálnic, které odříznou vlastně ty nežádoucí, ty vyloučené oblasti. Zároveň známe, probíhá takzvaný white flight, to znamená útěk vůbec těch movitějších bělochů právě z těch sousedství, která jsou vedle těch červených oblastí. A takže postupně ta města se jako kdyby vylidňují, zůstávají tam právě jenom ty etnické minority, které nemají šanci moc se někam posunout. I kdyby chtěli, tak ta předměstí, do kterých se stěhují Běloši, tak ta zůstávají jim jako kdyby zavřená. A i v současné době můžeme pozorovat některé jako kdyby techniky, které jsou čistě teoreticky vlastně vypadají, že vůbec nemají cokoliv co dočinění s rasou, ale i dnes existují studie, které ukazují, že třeba právě v těch předměstích, aby zamezili tomu, aby se tam stěhovaly etnické minority, které většinou mají větší rodiny, takže většinou bydlí v bytech, nemají na domy, tak vlastně jedním ze způsobů, jak zamezit tomu, aby se tam mohli stěhovat tady ty minority, je, že si ta předměstí si určují velikost parcely, výšku té budovy, která tam bude stát, tak, aby zamezili výstavbě vlastně výškových bytových domů s větší kapacitou pro rodiny.
a tím pádem si taky chrání vlastně svoji investici do těch svých nemovitostí, tak aby ty běložské nemovitosti prostě dále rostly na hodnotě, zatímco v momentě, kdyby se tam přistěhovali samozřejmě etnické minority, tak to místo najednou bude nežádoucí. Takže tímhle si vlastně ta běložská populace chrání nějaké mezigenerační bohatství, zatímco Afroameričané, když to řeknu možná přehnaně, živoří v centrech měst, kde jsou právě ta geta, která už existují přes 100 let. Takže to byl problém bydlení. Ten teda vidíš jako zásadní v tom, co vede k těm protestům. Ten vidíš jako hlavní takovou příčinu. Je to příčina toho, že, respektive to je důvod, proč jsou ti Afroameričané tak frustrovaní. Ta policejní brutalita je ten největší extrém, který my vnímáme a ten impuls pro to vyjít do ulic. Ale on je nabalený na... Policejní brutalita je jedna věc, vůbec chování policie vůči těm Afroameričanům v těch getech je taky poměrně zásadní. Hovoří se nejčastěji o fenoménech overpolicing, to znamená nadměrná přítomnost policistů v ulicích těch get, a stejně tak potom i underpolicing. To znamená, že v momentě, kdy oni se věnují, především ti policisté, té drobné kriminalitě, tomu, že vlastně zastavují a prohledávají auta, občany, co chodí prostě po ulici nebo někde lelkují, postávají na rohu, tak se nevěnují už potom v té komunitě mnohem zásadnější trestné činnosti, a to především domácímu násilí, vraždám. Těm zamezují velmi málo. Takže to je jeden z těch, takže vlastně čím víc zastavují ty lidi v tom getu, bez toho, aniž by je nějak jako potom dostali do vězení, nebo bez jakéhokoliv důvodu vlastně, tak o to víc ta frustrace narůstá. Samozřejmě v tom getu jako možnost získat nějakou dlouhodobou práci, jak je docela omezená. Vůbec ty příležitosti, těch příležitostí je tam málo. Ono se obecně hovoří, to je sociologický termín, jsou to ty životní příležitosti, které vlastně těm minoritám chybí. Je to v tom getu samozřejmě strašně drahé bydlet. Ono je to vlastně paradoxní, ale to ghetto, v momentě, kdy tam je nějaký supermarket, on je sice vzdálený třeba jako od toho geta, ale je nejbližší, co to ghetto vůbec má. A než tam dojdete, než tam nakoupíte za mnohem vyšší peníze, protože ten supermarket, ten řetězec velmi dobře ví, že tam bude velká poptávka, tak skutečně jako žít v tom getu je velmi drahé a stejně tak ty malé obchůdky nebo ty malé restaurace, co existují v těch getech, tak ty častokrát nejsou vůbec provozované místními, nezaměstnávají místní. Takže ti místní mají pocit, že jim jako kdyby nic nepatří, oni nemají moc velkou politickou moc, možnost rozhodovat o svém osudu. A proto ta ulice je často jako kdyby jediný prostor, kde oni cítí, že můžou něco málo dokázat, že je možná někdo vyslyší. Takže je to souhra mnoha faktorů. Já bych se ještě možná vrátila trošičku zpátky k té otázce. Ty jsi tedy zmínil některé z těch opravdu historických důvodů, které vedou k té dnešní nespokojenosti. Do jaké míry je vlastně běžný Američan seznámen tady s těmito důvody? Mířím tím trošku na školství, systém v Americe. Ty sám si v Americe studoval, takže nějakou zkušenost máš. Do jaké míry si jsou tedy běžní Američané vědomi těchto historických faktů, které vedly k té současné situaci? Celkově lze říct, že Američané o sobě moc neví. Už jenom tím, že ta velká část té běložské populace žije právě v těch předměstích, v těch suburbs, zatímco ta afroamerická žije silně odděleně, segregovaně v těch getech, tak oni o sobě navzájem moc neví. Na druhou stranu popkultura a vůbec obecně to, co běží v televizi, to, co se prodává, tak to většinou se týká bělochů. Takže jako Afroameričané jsou velmi znalí, řekněme, toho, jak funguje ta běložská kultura nebo jako Amerika pro bělochy. To stejné se nedá říct samozřejmě o těch běloších a jejich povědomí o afroamerické historii. Kultura, respektive popkultura afroamerická si myslím, že je docela populární. Když se vezmeme počet sportovců, muzikantů, to je jako velmi konzumované bílými Američany, ale co se týká historie, tam je to samozřejmě slabší. Podobně jako u nás je problémem vůbec znalost toho, co se stalo ve 20. století, natož ve druhé polovině 20. století. Ale myslím si, že je zásadní zmínit, že
rok 1960, respektive 60. léta vůbec, jsou často, řekněme, v amerických myslích, v amerických učebnicích, jsou prezentována jako Martin Luther King přišel, viděl, zvítězil, prošly všemožné důležité zákony a zákony se tím pádem ošetřil ten rasismus. On se tím vlastně vyřešil. A to navzdory tomu, je to takový mýtus, navzdory tomu, že v těch 60. letech se udělalo několik průzkumů veřejného mínění, jak Američané vnímají to Martina Luthera Kinga a to, o co usiluje. A většinou 2/3 nebo i více lidí odpovědělo, že rozhodně se jim nelíbí to, o co Martin Luther King usiluje. Martin Luther King byl nepřítel národa svým způsobem. Takže často se učí tedy dneska tak, že ta 60. léta vlastně vyřešila ten rasismus. Ano, geta nám zůstala a zůstávají ještě nějaké základní problémy, ale Ku Klux Klan a podobné ty nejextrémnější jako kdyby podoby rasismu, segregace a diskriminace, ty jako kdyby postupně vymizely. Takže to je jedna věc. Druhá věc, jak se učí o otroctví. Vůbec povědomí o tom, co otroctví bylo. Známým příkladem je například učebnice z Texasu. Texas obecně jako stát je, řekněme, takovou jako továrnou na učebnice pro základní a střední školy pro velkou část USA. Například pro ten středozápad, případně ty konzervativnější státy, jako je Utah. A známá je tady učebnice z Texasu, která hovoří o otrocích jako o imigrantech, jako kdyby vlastně dobrovolně přišli do Ameriky si vydělat peníze a budovat tu krásnou Ameriku. Takže vůbec to, jak se hovoří o otroctví, jak se hovoří o občanské válce, z jakého důvodu vlastně vůbec proběhla. Tam takovým častým jako kdyby argumentem v těch učebnicích a následně to vidíme i v tom politickém diskurzu, vůbec v tom společenském diskurzu, především na jihu USA, že to bylo o takzvaných jako právech států. Že ty jižanské státy vlastně bojovaly za to, aby byly mnohem méně závislé na federální vládě. Jenomže to právo, za které bojovali, bylo samozřejmě vlastnit otroky. A je velmi jednoduché toto doložit, protože když se podíváme na ta prohlášení těch států, když vlastně utekli z té unie, tak tam prostě několikrát je zmíněné, že je to hlavně kvůli otroctví. A že právo vlastnit otroky je zásadní, je nezrušitelné a že Afroameričané prostě nemají mít ta práva, které mají bílí občané. Takže ta občanská válka a následně těch 100 let, o kterých se my většinou bavíme jako období segregace, tak ale zároveň se o tom v Americe hovoří jako o období rekonstrukce, o těch prvních 15 letech, no 12 letech po té občanské válce, ale už i ta rekonstrukce měla svoje zásadní problémy, tam jako tisíce vlastně Afroameričanů umíralo na jihu, ať už rukou Ku Klux Klanu nebo dalších jiných nějakých militantních organizací, byly postupně vyřazeny z toho politického procesu. A ta 60. léta 20. století to rozhodně nevyřešila. Takže je několik bodů, několik momentů, které vlastně jsou problematicky zobrazovány v učebnicích. Málo když se o nich hovoří, nebo se o nich hovoří vlastně učitelé musí chodit po špičkách, protože některé věci jsou příliš citlivé, skutečně na tom jihu, jako mluvit o tom období rekonstrukce, o té občanské válce, jako nesmírně citlivé. A další samozřejmě, co se k tomu přidává, jsou ty monumenty, jsou ty sochy, které byly vybudované těm konfederačním generálům, které vlastně šly ruku v ruce právě s tím procesem represe proti politickým, občanským a lidským právům Afroameričanů. Takže to povědomí je jako docela slabé. Já jsem sám zažil třeba, ať už to bylo v Tennessee, když jsem studoval, nebo pak v Texasu, když jsem třeba pomáhal jako asistent v kurzu etnických literatur, tak skutečně, když se ten můj kolega profesor ptal těch studentů, měli jsme tam Afroameričany, měli jsme tam Hispánce, když se jich ptal, které texty třeba, které my jim to dáváme číst, jestli je někdy četli, a to skutečně to byly kanonické texty, tak oni říkali, že možná nějaký úryvek na střední škole, že slyšeli o těch autorech, ale nikdy ve škole je třeba nečetli. To znamená i vůbec povědomí těch minorit potom, o té vlastní kultuře. Tak oni si musí toho nastudovat strašně moc sami, protože ty školy té majoritní společnosti samozřejmě některé věci vůbec buď to nemají čas, anebo nemají ochotu je probrat. Ostatně něco podobného můžeme říct i o českých školách, já třeba o romské historii vlastně nevím prakticky nic.
Jsme dva. Ty jsi zmínil v předchozí otázce rok 1968 a takzvaný Fair Housing Act, který měl tedy zamezit diskriminaci a segregaci v bytové politice. Ale oni nějakým způsobem stále pokračují. A teď dokonce se toto téma stalo i předmětem předvolební kampaně Donalda Trumpa. A Donald Trump ve svých tweetech tedy se vymezuje vůči tomu, že by měla být nastolena nějaká férovější bytová politika, kterou by se údajně měl snažit nastolit Joe Biden, pokud by byl zvolen. Ale o čem to je, že samozřejmě je to jeden ze způsobů, jak on potřebuje získat právě ty voliče, zejména ženy, běložky, s vysokoškolským vzděláním, které žijí predominantně právě v těch suburbs, v těch předměstích. A tedy apel na to, že nebudou v bezpečí, že jejich rodiny nebudou v bezpečí, děti budou muset chodit do škol, ve kterých se budou vlastně setkávat s dětmi, které přijdou z těch čtvrtí plné kriminality. A to, že klesne hodnota toho jejich majetku, tak to jsou samozřejmě docela jako zásadní argumenty, které prezident vyzdvihuje. A myslím si, že je důležité ale říct, že to, z čeho on případně Joe Bidena obvinuje, je, že Joe Biden, pokud by se stal prezidentem, tak by se snažil pouze vymáhat to, co v roce 1968 vstoupilo do legislativy. Zkoušel to už i prezident Obama, úplně se to nepovedlo, protože od toho roku 1968, i přesto, že federální vláda opakovaně říká, že bude dávat granty na bydlení, především na to sociální bydlení, městu a na rozvoj vůbec, infrastruktury a dalších, bude dávat pouze městům, které budou splňovat právě ty podmínky nediskriminace, nesegregace a tak dále, že budou usilovat o to, aby právě snížili tu segregaci. Tak to se neděje, protože ta federální vláda opakovaně každé desetiletí prostě ty peníze dál posílá, a to i městům, která dnes víme, že jsou jedny z nejsegregovanějších vůbec ve Spojených státech. Takže on ten zákon prostě nefunguje, to vymáhání toho zákona nefunguje a jediné, co by Joe Biden mohl udělat, je, že se pokusí pokračovat v tom, o co usiloval prezident Barack Obama, a to je vymáhání dál toho zákona, případně to, že budou se soudit třeba s těmi městy o to použití těch grantů. Pokud se bavíme o kriminalitě, tak kritici Black Lives Matter a těchto protestů často zmiňují vysokou kriminalitu mezi černošskou populací. Tak neopírá se prezident Trump jenom o dostupná data? Samozřejmě v těch getech ta kriminalita vyšší je. To je neoddiskutovatelné. Ale myslím si, že součástí té diskuze by mělo být, z jakého důvodu je tam ta kriminalita případně vyšší, jaký typ kriminality to je. A jestli skutečně ty statistiky, které máme, to znamená třeba počet zatčení, odpovídá skutečně tomu, že je tam ta kriminalita o tolik vyšší, než se zdá. A hlavně, jestli skutečně ta kriminalita, ten typ kriminality, který tam probíhá v těch getech a vůbec u afroamerické populace, je tak strašně zásadní, jak se může právě z těch reakcí těch kritiků zdát. Protože právě ten fenomén overpolicing i underpolicing, který jsem zmiňoval, ti policisté prostě chodí do těch get a zaměřují se skutečně jako na drobnou kriminalitu. Je to právě třeba to postávání na rohu, nebo je to prodej kusových cigaret a podobné přecházení na červenou nebo přecházení mimo přechod. Já se omlouvám, můžeš trošku specifikovat to postávání na rohu? Postávání na rohu. Samozřejmě je to asociované s tím, že by tam mohli stát díleři a vlastně jenom čekají na to, až přijde nějaký klient, pozastaví auto a vlastně někdo vyběhne nebo jenom si podají do okna ten materiál, který chtějí koupit, ty drogy. A ono v tom getu jako není moc co dělat. Ale postávání na rohu skutečně jako opakovaně být zastavován policií jenom protože někde postávám na rohu je samozřejmě nesmysl. Stejně tak je to, že jezdí třeba v tom getu lidé s auty, které mají, já nevím, rozbité zadní sklo, rozbité přední sklo nebo nefunguje světlo a podobně. Tak existují některé studie třeba z Baltimoru, které ukazovaly, že právě podobná jako kdyby auta byla zastavována mnohem častěji v tom černošském getu, ale že vlastně u těch lidí policisté nic nenašli, nebo jiný prohřešek než jenom to, že
že měli rozbité nějaké okno nebo jeli případně o trošku rychleji, než měli, tak o to se nejednalo. Ale opakovaně chodili a vlastně zastavovali ta auta, jako kdyby ty místní, řekněme, šikanovali do určité míry. Protože se ukázalo, že třeba právě v tom Baltimoru, když zastavovali bělochy, tak ty zastavovali samozřejmě mnohem sporadičtěji a zároveň ale u nich našli, u stejného počtu lidí našli větší množství kontrabandů, ať už to byly drogy nebo nějaké jiné nelegální předměty. Takže Jacksonville na Floridě, Jacksonville je třeba známé tím, že to je jako kdyby hlavní město pokut za přecházení mimo přechod. A zároveň je to místo, kde je nejvíc úmrtí právě sražení autem. Ale skutečně v tom getu, když budete chtít jako policie, tak velmi jednoduše tam najdete něco, za co lidi pokutovat nebo je zastavovat a vůbec prostě plnit tu svoji povinnost. Takže ta nadměrná přítomnost policie, ona hlavně snižuje důvěru té komunity té afroamerické vůči policii, ale zároveň je třeba říct, že Afroameričané dlouhodobě, oni chtějí, aby policie se o ně starala, oni chtějí, aby policie řešila kriminalitu, ale tu závažnou, tu, která skutečně tu komunitu trápí. A dlouhodobě v těch různých průzkumech se ukazuje, že Afroameričané jsou ta etnická skupina v USA, která vždycky nejvíce podporuje policii, respektive možná nepodporuje ji o moc méně než běložská populace. A zároveň černošská populace je mnohem víc pro nějaká opatření, která by vedla k omezení držení zbraně. Jo. Takže jsou to skutečně, a zároveň je tam spousta organizací, která bojuje právě proti tomu násilí v těch getech. Protože často je to samozřejmě násilí ze strany gangů, ale ti nemají vůbec nic společného se zbytkem té afroamerické populace. Častým takovým argumentem je častým takovým argumentem, řekněme, těch oponentů Black Lives Matter, je statistika FBI z roku 2018, která se týká vražd, počtu vražd. Nějakých 9,5 tisíce vražd v roce 2018, přičemž 53% z nich bylo provedeno Afroameričanem. Což je samozřejmě jako kdyby děsivé číslo. 53% Afroameričanů, respektive 53% vražd je způsobeno Afroameričany. A když se podíváme na ta reálná čísla, a teď vůbec nechci nějak snižovat závažnost samozřejmě vraždy, ale z 9,5 tisíce 53% je necelých 5 tisíc. A dostáváme se k tomu, že přes 40 milionů Afroameričanů žije v USA. A my, když řekneme 53% vražd dělají Afroameričané, zní to, jako kdyby byli Afroameričané vlastně nachystaní, víc než půlka z nich, vraždit ve velkém. A je to právě tady tohle vyvolávání strachu, ale přitom, když to spočítáme, tak z těch víc než 40 milionů toho obyvatelstva afroamerického, to je naprostá minorita. A to ještě musíme počítat s tím, že samozřejmě každou tu vraždu udělal jeden člověk. Jo. Takže drtivá většina afroamerické populace kriminálníci nejsou. A myslím si, že je důležité právě zmiňovat, že samozřejmě ano, nějaký typ kriminality je možná typičtější pro Afroameričany a je třeba ho řešit odkořené, komplexně, nejenom nadměrnou policejní přítomností a zatýkáním nebo zastavováním lidí za každý nesmysl, ale skutečně se věnovat těm věcem, na kterých záleží a hlavně na kterých záleží i té afroamerické komunitě. Ty jsi ve spojitosti s gety tedy zmínil, že tam není mnoho pracovních příležitostí, že ty startovací podmínky do života tam nejsou úplně ideální. Je ještě něco, co tam k tomu přispívá k té situaci? Určitě ta neutěšená hospodářská situace nebo ekonomická situace Afroameričanů v těch getech, ona se promítá i do školství. Protože v Americe jsou místní školy, ty veřejné jsou financované z výběru daní místních. A takže tam je mnohem nižší samozřejmě daňový základ. A vůbec ten výběr daní vychází na mnohem nižší částku v těch getech. Takže ty školy jsou podfinancované a nejsou řekněme si na rovinu jako příliš kvalitní. A dostat se na jiné školy mimo ta geta je poměrně obtížné pro ty Afroameričany i pro Hispánce a další.
A takže školství je poměrně zásadní problém, protože samozřejmě čím vyššího vzdělání dosáhnete, tím větší samozřejmě potom můžete mít lepší práci, vyšší plat a tak dále a můžete se nějak posunout dál. U Afroameričanů se často navíc hovoří o tom, že i teda čím dál tím víc i u Hispánců o takzvaném school to prison pipeline, o fenoménu, kdy navíc v těch školách, které jsou tedy silně homogenní etnicky, tak ještě navíc je tam zase silná přítomnost policie. Často školy, které mají policisty, naopak zase nemají výchovné poradce, psychologi a nějaké sociální pracovníky, kteří by mohli s těmi dětmi pracovat a poskytovali jim nějaký servis, nějakou infrastrukturu, která by jim mohla pomoci se začleňovat a vůbec tu školu zvládat. Tak namísto toho je tam zase ta represe, je tam ta policejní přítomnost, je tam často kriminalizace úplně jako hloupého chování prostě teenagerů, já nevím, vykřikování v hodinách, používání mobilu, to, že prostě dítě přijde do hodiny nebo ten den, přijde z nějaké situace z domova, je rozrušené, potřebuje se to možná na někom vybít, takže třeba bitky mezi studenty. To všechno není řešené poznámkami, nebo nějakým jiným způsobem jako u nás, zavoláním si rodičů a tak dále, ale rovnou je to řešené právě tím policistou. Často to končí tak, že to dítě končí v nějakém nápravném ústavu. V momentě, kdy skončíte v nápravném ústavu nebo jste vyloučení ze školy na nějakou dobu, suspendování a tak dále, tak to vlastně omezuje vaši schopnost dokončit ročník, vrátit se potom zpátky zase do té školy po té době, co jste zameškali. Můžete už mít samozřejmě něco v rejstříku. Takže tady ta kriminalizace toho chování, a to není jenom mimochodem chování, je to i třeba jako oděv, je to styl vlasů, který nosíte. Jako jo. Skutečně několik případů, kdy afroamerickým dívkám prostě bylo řečeno, že do školy už nemůžou znova přijít, dokud si neostříhají dready a tak dále. Tak to vede k tomu, že ty děti nedokončují školu a samozřejmě nedokončíte školu, co budete dělat. Nejspíš skončíte na ulici, ve smyslu, budete mít sice dál jako domov, ale budete asi se pohybovat na ulici a budete inklinovat prostě k nějaké kriminální činnosti. Takže to školství je poměrně zásadní problém a navíc dneska v některých místech USA jsou školy vlastně segregované v podobné míře, nebo dokonce více, než byly v 50. letech, kdy došlo k zásadnímu rozhodnutí Nejvyššího soudu USA o desegregaci škol. Takže to školství je obrovský problém, school to prison pipeline, obrovský problém. Přesuňme se tedy teď k tématu voleb. Američané si za několik týdnů tedy zvolí možná nového prezidenta. Jaké jsou z tvého pohledu klíčové témata těch nadcházejících voleb? Určitě to, co jsme probírali, jsou to ty protesty v ulicích, které především jako současný prezident poměrně dobře využívá, řekněme, pro vystrašení některých voličů a zároveň pro poukázání na to, že on je ten, který je vlastně může ochránit před těmi kriminálními živly a destrukcí vůbec toho života Američanů. To je jedno téma, samozřejmě dále se vyvíjející pandemie, potom je to na to navázaná hospodářská situace v USA, nezaměstnanost. Takže to jsou taková asi nejzásadnější témata. Poměrně jako malou roli teďka hraje imigrace, paradoxně v těch volbách, ale je možné, že ta zase přijde v těch debatách, co budou v televizi mezi Joem Bidenem a Donaldem Trumpem. Možná by bylo dobré zmínit, protože my jsme v souvislosti s americkými volbami takřka denně bombardováni nějakým mediálním pokrytím toho, co opět prezident Trump řekl, jak to bylo nevhodné, jaký velký přešlap to byl. Takže na tyto excesy jsme poměrně z jeho strany zvyklí. Na druhou stranu možná se málo mluví o tom, jaké úspěchy má za sebou Trump, protože on přeci jen končí několikaleté prezidentské období, to znamená, nemohlo to být pouze období totálních přešlapů a nevhodností. Jaké jsou tam z tvého pohledu tedy pozitivní nebo úspěšné stránky toho
Trumpova prezidentství? Z pohledu Trumpova voliče si myslím, že je tam řada úspěchů, na které může současný prezident poukazovat. Obecně samozřejmě on tvrdí, že zvedl neskutečně ekonomiku od roku 2016. To je jedna věc, kterou on se snaží používat jako pro všechny voliče, ale potom z pohledu Trumpova voliče myslím si, že je tam několik zásadních momentů. Je to prosazení zásadního snížení daní, a to zejména pro Wall Street a pro velké korporace a pro to bohatší obyvatelstvo. To je skutečně něco, po čem republikáni dlouho volali, a takže to byl obrovský úspěch ze strany nejenom prezidenta, ale i Mitche McConnella, šéfa Senátu. Potom samozřejmě jsou to různé deregulace, které prezident udělal, a to především ve vztahu k životnímu prostředí. Že snížil regulaci v oblastech těžby různých nerostných surovin, toho, kolik odpadů můžou těžařské firmy vlastně vypouštět do toho životního prostředí. To byla omezení, která určitě ty různé korporace jako zajímala, rozhodně jsou pro ně výhodná. Na druhou stranu třeba u automobilového průmyslu se mu některé automobilky postavily prezidentu Trumpovi a řekli, ne, nám ta regulace právě že vyhovuje, dále budeme vyrábět auta na hybridní pohon a dále. Vlastně některé automobilky se dohodly s guvernérem Kalifornie, že budou nadále pokračovat ve výrobě právě těch šetrnějších aut. No a potom, řekněme v té symbolické rovině, v té rovině těch především konzervativních hodnot, je třeba říct, že pro velkou část obyvatelstva USA a vůbec voličů republikánů prezident Trump udělal neskutečný pokrok v tom, jak transformoval poměrně nenápadně především soudcovský systém. On dosadil více než 200 federálních soudců na místa, která jsou vlastně doživotní, do pozic, které jsou doživotní, vyměnil celou 1/4 federální soustavy soudcovské a na rozdíl od jiných republikánských prezidentů dosadil mnohem více žen do těchto pozic, ale hlavně se jedná o soudce, a to například reprezentují 2 soudci Nejvyššího soudu, které byl prezident Trump schopný dosadit. Především jako reprezentují nesmírně konzervativní hodnoty. Jsou to hodnoty protipotratové. Jsou to hodnoty, které trvají na tom, že tradiční rodina vypadá jako žena, muž, děti. Jsou to tím pádem jako kdyby anti-LGBT hodnoty a jsou to především tedy křesťanské hodnoty. Že vlastně že prezident Trump právě díky dosazení těch soudců ochraňuje křesťanské hodnoty USA, případně ochraňuje tu židovskou křesťanskou civilizaci. Jedna z těch dalších věcí, kterou prezident Trump vlastně dokázal, je přesun, ať už se nám to líbí nebo ne, tak je přesun americké ambasády v Izraeli z Tel Avivu do Jeruzaléma. To je obrovské symbolické gesto, ať už vůči Izraeli, tak dovnitř USA vůči izraelským zájmovým, respektive židovským zájmovým skupinám, těm silně proizraelským, protože existují i levicové, progresivistické židovské skupiny, které nejsou úplně za dobře s Izraelem. A je to hrozně důležité právě pro voličstvo, kterým říkáme evangelikálové. Je to zhruba 1/4 americké populace. A především ti bílí evangelikálové, tak ti ve velkém letošní odhady ukazují, že snad 80% těch bílých evangelikálů, což jsou skutečně jako desítky milionů lidí, půjdou volit prezidenta Trumpa. Protože on skutečně splnil to, co slíbil. On v roce 2015-2016, on skutečně toho nasliboval hodně právě v otázce tady těch křesťanských hodnot. A velkou část toho skutečně splnil. Co v kontextu toho všeho, co si teď zmínil, znamená jméno Joe Biden? Kdo je vlastně protikandidát současného amerického prezidenta? Joe Biden je dlouholetý demokratický politik, je to bývalý senátor za stát Delaware, je to bývalý viceprezident samozřejmě z éry Baracka Obamy a je to zejména člověk, který je schopný dlouhodobě spojovat republikány a demokraty.
My často hovoříme o tom, že v USA, ať už na té obecné rovině té populace, tak i v té politické rovině, že je dneska ta země nesmírně polarizovaná. Že spolu lidé příliš nevychází, nerozumí si. A my to vlastně můžeme částečně vnímat i v tom legislativním procesu, protože například za poslední 2 roky v tom rozložení kongresu, tak jak je, tedy že sněmovna reprezentantů je většinově demokratická, zatímco senát je většinově republikánský a do toho máme republikánského prezidenta, tak žádný zásadní zákon, kromě toho jednoho záchranného balíčku někdy v létě letošního roku, tak vlastně nebyli ti legislativci schopní prosadit. Tam chybí nějaký konsenzus, chybí tam člověk, který by mohl lidi spojovat. A Joe Biden tvrdí, že je ten, který by mohl právě k tomu vyjednávacímu stolu, jak republikány, tak demokraty, dostat. Mohl by vyjednat kompromis, který ale zároveň bude kompromisem, který potom posune tu zemi dopředu. To znamená, že se začne něco dít. A že se začnou politici zajímat více o ty reálné problémy, než o gesta ála to, co právě předvádí prezident Trump. Do určité míry, byl za to kritizován samozřejmě i prezident Barack Obama, že taky některá gesta dělal vlastně na prázdno, právě proto, že měl zablokovaný kongres. Takže Joe Biden přináší zkušenost z legislativního procesu, kde je schopný dovést lidi z velmi jako opačných pozic k tomu, aby se na něčem dohodli a něco prosadili. Jestliže se bavíme o volbách v současném kontextu světové pandemie koronaviru, tak je možná logické, že se bude spousta lidí třeba bát jít vlastně volit. Každopádně jako poměrně elegantní řešení tady toho problému se jeví korespondenční hlasování, které je v Americe možné. Na druhou stranu prezident Trump se zdá, že v posledních dnech dělá všechno pro to, aby to korespondenční hlasování v očích Američanů zdiskreditoval a staví ho jako jakousi hrozbu demokracie a ohrožení platnosti voleb. Proč tomu tak je? Nejenom, že hrozba demokracie, ale hrozba demokracie, kterou vlastně využijí demokraté právě pro zničení té americké demokracie, podobně jako využívají podle jeho slov těch protestů v současnosti a podpory Black Lives Matter. Důležité je zároveň dodat, že prezident Trump, jeho rodina a další členové nebo členové jeho vlády tu korespondenční volbu dlouhodobě používají. Je to velmi pohodlný nástroj. Je to součástí něčeho, o čem se možná u nás příliš neví, že v některých státech v USA, bohužel jsou to tedy zrovna státy, kde jsou jako republikáni především v tom vedení, existují snahy o to omezit přístup některým občanům k volbám, respektive omezit jejich volební právo. A ta korespondenční volba je vlastně nástroj, jak právě to volební právo rozšířit mezi všechny, ale zároveň tím, že teďka na ní bude ten systém mnohem více záviset, tak je to právě nástroj, který lze jednoduše zneužít k tomu, to volební právo omezit. Právě u těch některých skupin obyvatelstva, a to především tedy u minorit, u Afroameričanů a u Hispánců. Je to zároveň, jako prezident Trump má pravdu v tom, že existuje několik případů, a to z poslední doby, kde ta korespondenční volba je docela problematická, respektive vedla řekněme, k problematickému vyústění těch voleb. Protože například v New Yorku v jednom nebo ve 2 okrscích, stejně tak New Jersey, proběhly volby, které ještě měsíc po tom hlasování nebyly rozhodnuté. Protože se řešilo, jestli ta volební komise uzná nějaký typ obálek, jestli to musí být, jestli volební ty lístky, jestli musí na sobě mít známky poštovní a tak dále. Takže které volební lístky prostě uznat jako validní, které ne. A teď dokonce myslím, že v tom New Jersey to šlo k soudu, takže ještě musí rozhodovat soud. Takže on jako varuje před tím, že něco podobného může nastat, podobně jako v roce 2000, u těch prezidentských voleb, že třeba v ten večer, kdy lidé odevzdají hlasovací lístky, tak je možné, že ještě prostě ve 2 ráno nebo o půlnoci nebude vůbec zřejmé, kdo ty volby vyhrál.
Nebudeme vůbec vědět, kam se to jako kdyby, kterým směrem se to vychýlilo. Je možné, že ještě ten večer bude zřejmé, že prezident Trump zatím vítězí v těch volebních hlasech odevzdaných přímo fyzicky, ale ještě nebude spočítaných nějakých 37% volebních lístků, které půjdou korespondenčně, protože 37% potenciálních voličů tvrdí, že právě využijete korespondenční volby. Co je důležité dodat k tomu, je, že to, před čím prezident Trump varuje, je něco, co on sám odmítá řešit pozitivně, tak, aby co nejvíce lidem umožnil jít k volbám. A tam se musíme ptát skutečně, proč to dělá, jestli lze věřit tomu, že dochází k podvodům, že mu skutečně jde pouze o integritu voleb, anebo jestli tam je zatím i jiná agenda, řekněme, taková temnější nebo méně demokratická. Honzo, já ti děkuji za všechny tvoje postřehy. Věřím, že budou pro naše diváky neskutečně zajímavé a budu se těšit zase někdy na viděnou. Ještě jednou děkuji za pozvání a děkuji za otázky.